podle mě to nechají takhle jednoduchý, jak si říkali, to mezi stupeň k těm složitějším server. A hele, a kdyby to nechali, není to podle mě sebe menší jako problém. Kdyby to takhle nechali, tak za mě jako určitě super. A oni potřebují dostat víc lidí. A vlastně jakoby na svou stranu jako hráčskou základnu. To nevyplivlo tu zprávu. OK. Válečnou. Dvě populace, jedna zemřela, otroci do Alexandry. Okay. Jo, že prostě oni mají nějakou hráčskou základnu, která je už bůh ví jak dlouho stejná. A nemění se. A bylo by fajn, kdyby... Počkej, uděláme jinak. Počkej. Uděláme jinak, tuhle armádu hodíme sem. Přesuneme. A ty jedny asi necháme jít? Jestli to dělá? Jsem ještě nedělal. Můžete zvolit i velikost křídel, okej. Okay. Tady, jo, disband unit, okej, okay. 47, dobrý. To by nás mělo hodit možná do plusu. Makedonie, co chceš, sůl? Ne, civic stále nemáme, siege, omen, sacrifice to gods, to je furt stejný všechno. Pojďme dát siege ability. Celé jméno je moc dlouhé. Já jsem blbec, lebo nemáš random darovat sap. Ne, tam jsou dvě možnosti, buď to můžeš konkrétně někomu, anebo můžeš random. Ale nevím, jak je to v případě třeba jednoho sabu. Jestli můžeš darovat i náhodně jeden, anebo, myslím, že můžeš náhodně darovat. Teplé období. Minus 2 unrest a populaci beru. A už jsme v plusu zase 1,5. Imperátor se zdá možná teda slehký, ale tam přijdu DLC a potom to bude sranda, keď se všechno. No, určitě jako, ale za rok to bude dost pravděpodobně třeba i jiná hra úplně. Ale co jste zač? Jo, revolta. Jsem si říkal modrý nebo zelený. No, to je revolta. Tak jo. Abych mohl někde něco stavět taky, co? Nestavím vůbec nikde nic. Přijde? Nevím. Takový jako... Stavět všude sípku. Všude sípku. Chci víc populace. A možná sípku stavět tam, kde je víc otroků. A zase tam chcete taky trh, protože tam je víc daní, protože z otroků máte daně. A z toho máte obchod i, takže možná i kde jsou občani. No rozhodně tam, kde máte víc freemenů, tak tam stavět training camp. Výcvikový tábor. Minister of Excellence. Ptolemaeus Philadelphus Lagit. Mimochodem, to je náš trojnásobní vítěz olympijských her. Je to on, že jo? Mumlinky Risap. To už to dávala, ne? Ne? OK. 11 měsíců v řadě. To už je tak dlouho? To už je s tebou tak dlouho? Ještě díl? No, bohužel. Tak jo, no. Za rok 120 euro za DLC přijato. No. Uvidíme, no. Se rozdává zmrzka. Se rozdává moje zmrzka. Jo. No. Protože já jsem si svojí sežral. To radši ani neukazuj, to vypadá. Ale je vynikající. No, ta je výborná, no. Co, manžel mojí dcery? Jo, manžel mojí dcery, no.
Myslíš mýho bratra? bratra. Azraeli, to mluvíš o mém bratrovi, který je manžel mé dcery? na co přišel? Fine display official has made a significant attraction on the national budget. Jo, dobrý. Wow. Národní daně plus 10%. Puh. Tohle se mi na tom líbí strašně, že náhodné události. A teď nikdy nevíte, co vás čeká. Tribute ceases. My basilism must not lower effort to pay, must the tribute owe. What? To není ale pro nás info, ne? Bo jako je? Co to je? To nás nezajímá. Proč mě o tom informujete? Poradci, rádci, moji. Mě to nezajímá tohle. tak, konečně máme nový civiky, takže co máme v civiku? Province Import Routes. Oh, what the... Počkej, Lorde, teď už to měl, ne? What the fuck? Proč, Lorde? Proč? Neber to zle, já ti děkuju, ale... Víš, co je na tom nejhorší? Že teď musím mít speciální emotikonu. na kterou se musíte složit. Mimochodem. To asi už ne, ale... To už se na to složili teďka. To. A co tam jako mám asi dát za emotikonu, ha? Tam tu bramboru. Brambora bude pro všechny všude. No. Ta bude v Better Twitch TV, zadarmo. Já zkouším, co ty tvoje alerty zvládnou. Alerty, s těma nejsem spokojený ještě. Jediný alert, se kterým jsem spokojený, je follow. Jinak to musím... Zvuky nevím, no. Zvuky mi přijdou takový divný. Ale tady se přidáníme 4., 5. místo. Tak, naše armády, ne, to jsou furt, tady nám dorazily armády, to je krásný, planiny. Tak na koho zautočíme? Samaria, anebo tohle z toho velký? Zkusíme si větší válku, co to je zač? Co mají? Gadara, 30 kohort, 115 manpower, ok, tak jo. Tak zkusíme zabrat tohle z toho. Je to, kulturně je to, Aramaic, ok. Kananit, To bude zajímavé už asi. Kde je ta 20 000 armáda? Tady. Jo, oni to vzali zkratkou přes moře. Dobrá. Takže zaútočíme na ně. Oni jsou, myslím, že určitě ještě ve válce s někým. Uvidíme, jak půjdou žoldáci. Hele, to je skvělá pevnost. Sousedí tady, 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 takže tohle všechno zaberou. A tady mají pevnost oni? Asi evidentně. Tak, pojďme sem. A naše talentská armáda zůstane tady ve městě jako podpora. Využijeme žoldáky. A co to tam, kde to tam, co to tam? A ze social gamingu se pomalu stává social eating. No jako... Social eating, to by klidně šlo, ale to bych klidně dělal. Dej tam umlinku. Jo, jako Mublinko je taky v tom v Better Twitch TV. Lul. Mublinku máte tady, jestli máte Better Twitch TV. Překonvertuješ. Jo, překonvertuju, ale no, dobrý, máme Religious Power. Tak jo. Taky máme vztahy. A oni jsou ve válce docela hodně těma, tak to se bude hodit. Dej mi fabricate claim a tohle by měli ještě tak jako zlepšit, protože tohle je teda tahle, Decapolis. Tohle je tady City of in Syria Coeli. What? Province of North Phoenicia. A teď já nevím, co je North Phoenicia, jako.
Tohle je Sýrie, tohle je Decapolis a tohle je Apemane. A kde je ta provincie, o který tam... What? Ono to je, to, a to je další věc, tady je to úplně jedno v podstatě. Já můžu dát Fabricate Claim na, na tohle 100, 149 populace. Tam je jenom 22, kde to je? Jo. Dáme Claim a vyhlásíme válku a vlastně co zaberu, to zaberu. To je asi úplně jedno, co tam. Stále ti zůstane... No jo, tak ty jsi v srdci Veep. A jak vypadá Kartágo v té době, by to měla být prosperující říše. Kartágo prosperuje jako prase. Jsou... plus 43 peněz, jako. My máme sice víc v pokladně, ale příjmy mají lepší, i když já platím žoldáky, no. A kolik mají armádu? 32 kohort, 9 manpower mají malý. My jsme je přejeli jako nic. Záleží teda, kolik si můžou dovolit naverbovat žoldáků tady. Ale... to, co si můžou dovolit oni naverbovat, to si můžeme dovolit taky. Takže myslím, že bychom je přejeli asi. Tak, diplomati tam dojeli, ještě ne, kdy 11. Hele, výročí, rok 500, to je krásný, to jsme si ani neuvědomili, že máme. Tak, šup, vyhlásíme válku, jasný, jasný. A tohle bychom měli začít automaticky zabírat? Jo, už se to konečně... Tohle taky, proč to neukazuju ve všech stádiích zoomu. Jenom tady a tady ne už. Takže zabereme všechny tyhle tři, takže to můžeme rozjet takhle. Čup. Safe. Dík. Takhle. Jo, my máme obchodní cesty další. Kolik máme vůbec obchodních cest teďka? Jo, my máme všude jednu obchodní cestu, to je krásný. Mimochodem můžeme někde obchodovat. Slony jsme zapomněli, do prkínka. Kolik oni stojí? 20. Jo, a tady zase nevidím, kolik stojí měsíčně, protože to tady není napsaný. Kolik stojí měsíčně? Jeden, wow. Tři budou stačit. 12 dní před Vánocema, to je pěkná válka. Jaký Vánoce, Ježíšek se ještě nenarodil. Kolikže oni mají? 30 kohort? 30 kohort. Jo, možná bude muset poslat naši armádu. Tyhle dvě to dohromady zvládnou, ale... jo, oni to okupujou. Jo, počkej, wow. Kde se vzali, tu se vzali. Už, zůstaň tady. Příběh dvou měst. Aha, úžasný. Tanis a Daphnai. Tanis a Daphnai. Tanis má... jaký jsou tam bonusy? 25 místní daň, takže otroky. Tanis má víc otroků. Obchodní cesty si podíváme někdy jindy, protože teďka je tady trošku moc věcí. Chtěl by to pak možná přesunout ty populace jako trošku, ale... a oni si tady ještě barbary. Jo, mimochodem... haha, mají bottleneck, takže to zvládneme, dobrý. Co tady já frýži? Oni jsou, s kým jsou ve válce? Jo, jsou jo, to jsou ale ty tři mý, to je dobrý, to je v pohodě. Byli ve válce Samaria, Herakloites, kde je Herakloites? Je tady někde jako, abych na ně jako šel? Jo, tady. Tohle. A tohle. To jsou války. Ne. To zvládnou.
Můžeme jít rovnou na to město. Jo, ono sousedí s pevností, šít. Počkej, my nemůžeme jít ani sem, proč nemůžeme jít sem? O to fakt, co se dneska... Korny, moc děkuju za resub. Ahoj, sorry, že jsem tu dlouho nebyl, ale asi ještě chvilku nebudu, jsem po operaci a mám rehabilitace, zdravím chat. Nazdar Korny, ježišmarja, tak doufám, že je všechno v pořádku. Že se rychle zrehabilituješ a snad to není nic zásadního, vážného a budeš rychle zase fit. Moc děkuju za resub, 3 měsíce, to už máš nový odznáček. Proč nemůžu sem? To chápu, proč nemůžu sem, protože pevnost, ale proč nemůžu sem? Kdyby ta hra vám aspoň napsala, proč tam nemůžete. Pojďme sem. Prozatím. Jo, tohle se mi nelíbí, kamarádičkové, tady jako... Kam jako jdou? Já tady nemám žádnou armádu. Tady mám armádu. Se mi nechce posílat. Tahle je nedožené totiž. Pojďme přesunout semhle. Záleží, jak moc daleko půjdou. Jestli půjdou do pevnosti? Oni jdou na pevnost, protože by to museli obejít, kdyby nešli na pevnost. Takže jdou na pevnost. 5000 je minimum. Jenže oni přijdou o nějaký lidi a už nebudou moc... No, už nemůžou. AI. Stupido. Stupido. Kdyby si slintala nad samou sebou, tak proč by si pak žila s Dr. Z? Já tady musím být třeba, že jo? Vůbec? Nebo jako, co? Tak, oni se doplnějí armády. To je v pohodě, to je porazíme. Jak to vypadá tady? Hele. Počkej, oni tam ještě ne to. Pojďte. Jo, my válčíme i s Frýží. Počkej, v tom je bordel. Bitva o gazu, OK. V tom je bordel, s kým že to válčíme? Se všema těma hle, jo. Frýžia, proč s Frýží? Oni měli spolu nějakou dohodu. Jsem si vůbec nevšim. Podaný nejsou. Ne. Jo, garantuju jim nezávislost. Jo, OK, v pohodě. Nevadí. Kromě toho, že s někým pořád válčí. Volty to doktor Z. Protože jsi na provinci, která sousedí s pevností a s tý můžeš akorát na pevnost nebo zpět. Jo, vidíš to. Takže to je něco jako FTL inhibitor v Stellaris. OK. Jo. Takže se to vlastně neodvíjí od toho pohybu. Se to odvíjí od toho pohybu v té provinci, která sousedí s tou pevností. OK. A ta Frýžia je na tom jak? 22 kohort, 0 manpower. Dobrá. Sloníky myslím, že už máme naverbovaný, ne? Ne? OK, dobrá. Já tam možná prdnu i tuhle armádu, jako. V podstatě. A jo. Přemýšlím si naverbovat ty... Jestli naverbovat... Žoldáky další, protože tady jsou. A nebo čistě vzít armádu. Kam oni zdrhli zase?
Vezmeme naši armádu, aspoň se trošku potrénujou. Že tady chybí ta těžká pěchota. What? Pojďme zautočit na tu Frýžiu teda. Zabereme trošku i Frýžiu, vezmeme tady pobřeží nějaký. Ale vy teda byste mohli jít sem v tom případě zabírat, když tady Frýžia chce dělat takový bugr. A přinejhorším tady naverbujeme tuhle armádu, když bude nejhůř, a tady tuhle armádu. Free území, ber všechno, beru všechno, všechno je moje. Tak. Hostile attrition, recruit speed, triery. Měsíční příjmy pro postavy by bylo docela fajn. A otroky, output pro otroky. Civic, to je dobrý, to ještě chuku zůstane. Máme jenom 80%. Růst populace 0,05, wow. A to zůstane dlouho ještě. To je v pohodě. Hele, dáme výplaty minus 10% pro lidi. Obchod neřešíme teďka. Dobrá. Oh, tady dali dohromady. Markus Grebus, ne. Died in inflagrante delicto. Oni ho chytli příčinu při něčem. Markus Grebus, ten byl dobrý. Ten byl silný. Koho tam dáme? Začínáme mít nelojální lidi tady. Tomu stoupá lojalita. Sice pomalu, ale stoupá. Měsíční popularita? Hele, to je dobrý. Místní happiness? National happiness? Wow. Místní růst? Příjem. Korupce. Dobře, žijeme, jsme bohatý. Máš velkou převahu, nestálo by to za to změnit taktiku na nějaké pořádné ztráci, teda pokud máš stále skirmish. Já nevím, jestli chceme jako jim dělat nějaký extra ztráty zase na druhou stranu. No, extra ztráty děláš v podstatě jenom v rámci šoku, že jo? Myslím, že šok dělá... zvýšený ztráty o 10%. A tyhle jsou snížený o 25%. Já nemám to. Tady, jo, Phalanx má snížený o 10%, ok. Takže jediné, co zvyšuje ztráty, je šok. Já úplně nechci, zase, ono to zvyšuje na obou stranách, víš co. Ty zbytečný, zabereme území a čau. To jsme porazili? To jsme asi už porazili, ok. Tihle jsou s náma, proti nám, s kým jsou? Víceméně s náma. Tady zabereme město. Jo, takhle až. Dobrá. Jo, pojďme zabrat takhle. Oni to dovedou potom. Tak, tady se střetneme s nima. Ne, jak to obcházejí. Mluvníko, když u vás to je, že doktor je muž domácnosti, tak ty vyděláváš stará si zajištění domácnosti. Naštěstí je teďka pryč. Šla ven se psem, takže... No, radši nebudu nic říkat. Jo, oni jako znovu... Počkejte, jim to někdo... Samaria, jo, jo. Tady je bordel takový neskutečný v tomhle z tom těch frakcí. Ty zmizeli, protože je nevidíme, nebo zmizeli, protože jsou na moři a plujou někam k nám? to asi nevezme v potaz. Ne, sásek. Tamucká občanská válka skončila. Jak to dopadlo? Jo, ok. Oni dost možná nasedli na lodě. Ne, tady je těch 6000. A jo, nenasedli, dobrý, pohodě. To bych asi viděl ty lodě stejně. Jakou mají taktiku? Bottleneck, ne, my máme bottleneck, oni mají phalanx.
Klidně říkej, jí to nepovíme. Ale může číst chat. Okay. Můžeme sem k ním? Nemůžeme. Proč? Počkej, to by nemělo ovlivňovat ta jejich pevnost, ne? Nebo proč nemůžu sem? Jaký důvod? Tady žádná pevnost není. Já nemůžu přejít odsaď sem. Ono to je okupovaný. To je okupovaný Dekapolisem, takže ta pevnost patří jim, takže v podstatě to ovlivňuje. Jenže já ji nemůžu dobít zpátky, takže to musím obcházet jak idiot. OK, v pořádku. Dobrá. Hele, možná tady necháme armádu, uvidíme. A s touhle to obejdeme. Co? Jak to vypadá? Město dobrý, pohodě. Populace zemřela. Ale dobili jsme to, to je krásný. Šup na hlavní město. Stále jsme ale v mínusu war score. Youthful indiscretion. A cousin belonging to one of the lesser branches of the Leggett family has become the Emperor Lidinska. Bratranci z nějakých druhých, třetích kolen tady dělají problémy a buď to přijdeme o prestiž, anebo o prachy. No přijdeme. Prestiže máme víc než dost. Počkej. Jo, ty se nestahovali, ty byli, OK. Je pravda, že Fog of War by mohli předělat. To je odchytíme. A deception. Stihneme to ještě? Uvidíme, kam půjdou. Oni jsou zatím se stahujou. Kde bude moc odchytit a... Já tam nic fogoidního nevidíš. Jdou na své území. Co to je? To je jižní... S těma neválčíme. Počkej, tak tím pádem se stahujou ale sem. Tak bychom je mohli odchytit? Vždycky proběhne tak rychle, že... Kde to... No byli to oni. Nebo nějaká část asi. What the fuck, nevím. Vždycky proběhne tak rychle. Hele, o nikoho jsme nepřišli. Oni se asi zdali. Zpět, pojď. A on už tam došel. Tak nic. Ne, prostě tady neprojdeme. Men of Ares. Protection of Men Blessed. Jo, to už jsme měli tu událost. Anispiring, jasně. Tady to dobijeme celý a tuhle armádu teda přesuneme semhle. Tady zůstane ta žoldácká armáda. Aspoň, že se ten chat trochu uklidnil, člověk pak stíhá. Doktora ze to hru. Brejden, nazdar Ladule, vítej, jak se vede. Hele, Omen. Co dáme do Omen? Jak jsme na tom s těma provinciema? V podstatě to stoupá všude, tady to klesá z nějakého důvodu. Co to je? Marmarika. Tam se na to pak podíváme, to není zásadního. A jinak to stoupá, to znamená, si můžeme dovolit teďka dát jiný... Omen.
Ta pevnost to zase dobije? To je pravda. Jsme na disciplínu, když teďka válčíme. Jo, a tady nám chybí komandér, ale to vůbec nevadí, protože tohle slony přesuneme sem. Jo, dobíjí to. Prčic, ale už. Tak to v tom případě musím zabírat, na nich nezáleží, na těch, co to je, 1, 2, 3, 4, ale zajímavý, jo, tak jí zabírá, okej, okay. Ať je to jedno. Pojďme zabrat ty, ne, počkejte, už tam jdete, okay, pojďme zabrat, tak ne, tak pojďte sem. Tyhle, ty, to jsme dobili, a pojďme dál. Na těch, pár nezávisí. Do kolika se hraje? Nevím, ještě nějakou chvilku asi budeme. Když to tady tak jako žije trošku. Díky tak nějak standardně, no tak to je, aspoň že tak. Jsi zkusil rozehrát hru Trapně zaří, musím říct, že to je hodně easy. Já si myslím, no, jako že za ty velké mocnosti to bude jako easy, no. Že to je fakt taková ta jako easy, když... Když začínáte úplně jako s těmahle hrama. Smrt, vždycky smrt. Výzkumník, ok. Stoprocentní lojalita, co má za vlastnosti? 3, 5, 6, 9. Si říkám, že se ho nedá do vlády třeba spíš. Dáme tohle. 70 lojalita, stoupá lehce. Bude v pohodě. Komandér, to mě nevadí, dobrý. Můžeme tyhle třeba naverbovat, můžeme vlastně naverbovat jakoukoliv, ok. Ponešku, máš taky pocit, že když pustíš chat only sub, tak se nic skoro nezmění. To je skoro pravda. Problém bude teď jen Kartágo a obří aliance barbarů na severu. Jo, to asi jo, no, tam máš pak docela dost. Co Moria? To je daleko asi, co pro Řím. Zabrat můžeme ještě tohle. Jak to, že klesáme? Proč přicházíme o body? Proč nám klesají body? Z 8 bitev plus 5. Jo, protože Frigia okupuje Kos, fuj. OK. Válečný cíl... obránce kontroluje provincii Decapolis minus 18. To se změní za chvilku, to se změní za chvilku, tak v klidu. Tohle se mi líbilo, růst populace. A jo, ty otroci, dáme ty otroky. No jo, Kartágo je bohatý. Kartágo to je... Pouště tady jsou docela hnusný. Kartágo je bohatá země, no. Ty příjmy jsou masakrózní. Jako ta Samaria by mohla dobít tohle z toho. Vůbec bych se na ně nezlobil, kdyby se jim to podařilo. No, počkej. Počkáme, až se jim zamkne pohyb. S těma letyka nic neuděláme. Parchanti. jako kdyby ten počítač viděl, co dělám, když je to zapauzovaný. Hm.
Obdy přicházíš, že časem, když nebojuješ? Furt bojujeme. Furt se něco děje. Mauro, vůbec neřeším, že jsou obrovský vždy, ale já jsem teď třeba ve stavu, kdy máš 160 kohort, plný manpower z 580 tisíc a 8... No, no, tak to seš už, to už je takový, tak, to už je taky o ničem, no, asi, ta hra. V takovém stavu. Počkáme, až se zamknou. Tak. To možná v tom případě už jako je to zajímavější jenom v rámci nějakého multiplayeru, že jo, nebo něčeho takového. My tady začnou zabírat území? Ne, mají štěstí. Ty bychom měli stihnout ještě, ne? Jo. Povraždíme všechny. Hele, už jsme to získali. Teď je otázka, jestli to sebrat. Asi můžu teoreticky nabrat území nějaký. Hele, tuhle armádu necháme tady. Samaria, místo abyste se tady pohybovali zde, nechcete si zabrat zpátky tu pevnost, blbouni. Jseš první se 7000 body, náskokem 3000 na druhé místo. Hej. Ta Kartágo a Řím byly velmoci, které se nakonec střetly a jenom jedna zůstala, tu druhou zničili a posolili. Jo, plánuju si už asi jen skovat safe a zkusím jiný začátek. Zkus kmeny nějaký. Zkus třeba nějaký kmeny, no. Vítězství. Brzdě ke mně. Dobře, nemůže pryč, jo. Okay. Bychom měli úplně rozmetat už. Jo, 5000, ok, cool. Tady nás čeká 9000ová Frýžia, to je v pohodě. A jo. To zkusíme zabrat celý. On už nic mít nebude, ne? 9 kohort, 539 manpower. Teoreticky mě stačí zabrat teďka už jenom ty hlavní města a pak budu moc ovládat, pak na těch z těch pouštních už nezáleží, ne? Bychom měli... Jak to, že je tak rychlej? What the fuck? Ne, a oni to zabrali zpátky! Haleluja! No, haleluja, a teď je tady budu nahánět, no. To si pro ledničky pro vlastní dortík, když... Jo, ty máš dortík. To je hrozný, tady má každý dortík, jako. To není fér. Jop. Ty přede mnou budou zdrhat, no se vsaďte. Hele, schválně, když to zadáme, jakože jdeme sem. Protože když to zadáme, že půjdeme sem, tak ten se určitě pohne. Teďka se pohl. A schválně, jestli se... Nebudeme nahánět tady jak blbci. Měli bychom ho ale odchytit snad brzo. Kde jsou pevnosti, sakra? Tady je pevnost. Tady na to skape. Už skapal. Tady nevyklíčkoval, měl jít nahoru. Tady skončil. Čau. Sem. Tohle teoreticky bychom si už měli být schopni přivlastnit všechno? Co? Jo, mám provincie, okej. Okay.
Proč? Proč to nemůžu zabrat? Musí být pobřežní město. Protože na to nemáme body? Já my na to nemáme body určitě, že jo? Jep, ok. Bacha na nespokojenost zabraného území. A bude dobrý. Najdeme zbytky těch jeho armád. Kde máme ty slony? Tady. Dlouhá cesta pro slony. Kde máte slony? Aha, v DLCčku. Kupte si za 4,99 obrázek jednotky slonů. Ještě ten kousek frýžie? Tohle musíme zabrat, no. Ale tohle nemůžu zabrat, asi kvůli tomu, že nemám body, či co, nevím. Ale píše to, že to není u pobřeží a že to nesousedí s něčím, co zabírám, tak nevím. Nějaký divný. Hele, vy zaberte tohle. A vy zaberte tohle. Akorát přesně to, co jsem chtěl udělat.